Tak jo, vítám vás u dalšího videjka. Dneska se podíváme znovu na XDefiant. Včera 20. vyšla beta pro lidi, kteří už hráli předtím tu closed betu. Teď vyšla open, už je to open pro všechny od 21. do 23. Takže určitě si to běžte zkusit. A my se jdeme vrhnout, tady změnili netcode, že ten feeling by měl být lepší z toho střílení, aby se neměli zabíjet takhle jako víc za zeď. Takové momenty by se neměly stávat. A jdeme si zahrát. Zresetovalo se to všechno na level 1. Tak, jdeme si dát staré dobré libertády. Zkoušíme preset. Nestihl jsem si předtím nastavit žádnou klasu. Dáme to další hru. Předtím vlastně na Summer Games ukázali to vlastně Year One Roadmap. Což je super. Budou každý měsíc přidávat nové mapy navíc do té roadmapy. Což je insane. Každý měsíc nová mapa. Co 3 měsíce vyjdou nové zbraně, nová frakce, další nové mapy do toho. Battle Pass tady bude. Teď oznámili předevčírem, že tady budou mít dokonce klasický prestige systém. Jako za starých dobrých kodek. Bude to třeba zase do 50. levelu a dá to si hezky prestige. Což je fakt jako paráda. Ten season prestige systém, co je teď v kotkách, tak ten mě fakt jako osobně nebaví. Musíte každou sezónu jako čekat na další levely na prestige. Nemůžete si to jak předtím. Vyšlo prostě kotko, kdo chtěl, tak to prostě hrál furt. A dal si prestige mastera. A ne, teď prostě musíte čekat. Ale rozhodně to feeluje líp ta hra teď. Tak má nový ten netcode, že máte pocit, že neumíráte tak za roh, jak předtím. To a předtím fakt jako největší vada na kráse. Je tady to sniping těžší, ale zase když hitnete, tak je to prostě speed rewarding, no. Kokos, Papinov. Fakt doufám, že ta hra bude dařit. Má vyjít někdy ke konci léta. Má být free to play, zase budete platit jenom za prostě klasický battle passy. Ale fakt jako nemyslím si, že to bude killer kotka, ale prostě aspoň nějaká hra, která jí bude trošičku konkurovat. Nebo mohla by jí konkurovat. Ať se trošičku zamyslí nad tím, co dělají. Začnou přemýšlet nad těma rozhodnutím. Co jsem se koukal ještě, tak měli by fixnout trošičku ten movement, protože oni tam teď dali, že když hodně po sobě skáčete, tak je tam nějaká penalizace. Akorát jim to zkazilo víc ten movement, než chtěli. To vrátí zpátky tak, jak to bylo. Takže prostě další věc, že oni reálně ti vývojáři prostě s těma lidma komunikujou na Twitteru nebo na těch stránkách. Prostě ještě li víte, co se s tou hrou děje, jaké změny proběhly, co změnili, co nezměnili, co budou měnit. Paráda. Na nula času jsme to stihli. Reálně je tady více akce, než v poslední době celém kotku. To je crazy. Teď lidi actually hrajou, snaží se pushovat. Tak jo, my zkoušíme si teď P90. Jste zvýšili headshot multiplier. Jeden rychlý double kill, šup ho tam. Fakt mám radost tady z té hry. Jako, hraje se to tak fajně. Bude to free to play, to je crazy. Co tam kempy vzadu, jaj. Granáty teď lítají mnohem líp, předtím to bylo úplně vět, když jste hledali grancek. Teď lítají krásně, vidíte kam je hážete. Jenom jsem viděl ten lens flare a viděl jsem, že to je špatný. Oh shit! A ten slide cancel se jim, to dělat, je super. Jo, ta brokovnice je úplně useless, kamaráde. Normálně Boris mi nedal žádný damage tím. Ah!
Lol. Unlucky. To a nevadí, protože vyhráváme. Jak emotuje? Lol. Let's go. Tak jo, tohle by pro tohle videjko bylo všechno. Jak jste mohli sem vidět, je to mega. Máte na to ještě 2 dny si to stáhnout, vyzkoušet si to. Dejte tomu šanci. Bude to vycházet někdy v později v létě. Bude to free to play, hraje se to parádně. Doufám, že to bude fakt konkurovat tomu Call of Duty. A že to budou lidi hrát a dají tomu šanci. Tak jo, pokud se vám videjko líbilo, určitě mi zanechte like, odběr, hodně mi to pomůže. Napište mi, co si o téhle hře myslíte vy. A uvidíme se dalšího. Bye.